Ahoj všichni, tady je Chris ze Cricketové akademie. Dneska natáčíme 25. díl našeho 30 ve 30. A dneska poprvé jsme u brankářování. Jak musí být brankář? Tak asi vidíte, první věc, stojím za brankou. Strašně důležitý. Když pálkář je pravák, jako tahle, já jako brankář stojí před ní, před něj, tak stojím tady a budu připraven. Jsem dolů a čekám na míček. Za ní. Za ní, jo. Ale když stojí takhle, já jsem před, ne? Když stojím takhle, jo. Tak, ale jsem za brankou, jo. Tak jsem připraven na hitání a mamka, táta, bráha, segra bude házet míček a budete hitat míček. A nezapomeňte, jak jsme trénovali 2 dny zpátky asi, děláme měkké ruce, jdeme do strany. Jo? Tak, 1, rovně do brány, 2 a 3. Asi vidíte, čekám dolů a když míček je blízko, přijdu nahoře, hitám to a jsem připraven na to. Tak, já jsem brankář, tak pro mě byl to moc jednoduchý. Tak musíme dělat další kroky. Tak, občas, často, míček neletí rovně, že jo? Bude letět tady na stranu, nebo na stranu tady. Tak nemůžeme jenom stát na místo, takhle, a hitat, protože nejsme tam. Chceme hlavu ve stejné lajně jako míček. Tak když míček letí tady, musím dát pravou nohu na stranu, hitám to, a jdu zpátky do brány. A na druhou stranu musíme dát krok. Jsem tady a jsem zpátky do brány. Tak, Renčo, můžeš vybrat, jestli házíš doprava nebo doleva. Vrátím míčky. Jsem připraven. Krok a jsem zpátky. Tak další. Jsem připraven dolů. Moc jednoduchý. Lepší. Ale může být víc do stranu, jo? Do strany. Nebyl jsem takhle připraven. Ale hezký. Jo, jo, dobře, dobře ty. Tak. A jsem zpátky, jo? Pokud máte čas. A proč to dělám? Protože pálkář má jeho ostrov tady a bude stát jedna noha obou stranu ostrovu. Ostrova? To je město. Když stojí tady takhle a zkusí odpálit a přijde před čáru a já jako brankář chytám míček a trefí do brány, když on je v lávě, pálkář je out. Tak je to strašně důležitý, že necháme jedna noha vedle branku, jako takhle, takže můžeme vrátit se k bráně a trefit a pálkář bude out. Chandra Breschel gonna win this group. Zit come zit ball again. Oh, that's lovely. Too good. Too good. Too much turn. And too brilliant. Dnešní trénink brankářování. Nohy dolů, děláme kroky do strany a zpátky do druhou stranu a měkké ruce. Je to všechno dneska. Byl to 25. díl našeho 30 ve 30. Díky moc, ahoj.